Tak čau hokejová rodino, jak se máte? Dneska je čtvrtek, přesně nevím kolikátýho, týdny letí hrozně rychle za sebou. No nic, dneska jdeme na trénink, individuální, trošku potrénovat nohy, mám tady vestu, nějaký ty palačinky jsem si přivez. No nic, tak jdeme na let. Takže základ na paťském zimním stadionu. Jdete prostě oblíknout. Ejaj, kosa jak na Sibiři. Brát tu moji vestu na ten trénink individuální. Klasická 20 kg. Je docela těžká, no. Děkuji za sponsoring. Si podou mě velký peníze, tak jsem za to rád. Děkuji, jdeme na let. Takže cvičení, které dělám každý den, budu přešlapovat po kruhu a mezi tím mi byl můj kamarád Čáňa nahrávat. Ahoj. Tak jdeme na to. Teď si dáme další cvičení, přešlapování na krátkém prostoru a kamarád mi bude nahrávat pokej. Když si zavřel bránu, tak uvidíš, že mi to celou dobu vítá do víka. Trenér mi vždycky říkal jednu věc, nikdy nesmí přestat bruslit, proto tady to cvičení dělám. Teď budu dělat cvičení na rychlou změnu směru, protože když jsem byl malý a chodíval jsem se koukat na zápas A týmu, tam byl jeden back, i když byl menší od vzrůstu, vždycky udělal bognu úplně, jak se říká, na puntíku. Teď si uděláme cvičení, který u hráčů není moc oblíbený. Tady v pace se to jezdí branková. Já mám radši branková červená, furt seš ve startu, furt tam je ten rychlý start, je 3 kroky. Jdeme na to. Takže zvládnu tu maximálně 6x, 7x. To je opravdu náročný. Teďka bude střelba z první. Takže tady u toho si hrozně dávat pozor na to, aby koleno bylo dole. Přeborníci v tom jsou Kanaděni. Třeba Crosby, když vystřelí, kolenem může vážit. Pak to letí. Hrozně. Já jsem se to naučil ve 34 a myslím si, že jsem dobrý. Takže téma hokejka se závažím. Vždycky po každém zápase nebo spíš před zápasem v rozcvičce si takhle krátký dribbling, dlouhý dribbling. A prostě takhle si tady s tím dělám. Po zápase, dokud mi neopadnou ruce, na rozcvičce jen tak málo, protože pak když na tom ledě, tak to je úplně ničem jiným. Máme tady vestičku, stačí těch 40 kg. Ty dny letí hrozně. Dneska ještě. Přešlapovat po kruhu můj kamarád Čáň. Ahoj. Můj kamarád Čáň.
je důležitý, když střílíte z té první nohu. No.